Mišmaš Art. Rozhovory o umění s Míšou Vrchotovou a Mášou Pivovarovou. Moc vás vítám u nového podcastu Mišmaš Art, natáčeného z Vintrnicovy Vily. Od mikrofonu vás zdraví Máša Pivovarová. Dnešní podcast je volně inspirovaný současnou výstavou amerického fotografa Andrease Serána v Doxu, která bude otevřena do 7. ledna a budeme mluvit o fotografii komponované jako obraz vycházející z původního piktorialistického přístupu a na druhé straně o fotografii zachycující okamžik a počítející s náhodou. Mými hosty jsou Jaroslav Brabec, kterého budete zřejmě znát spíš jako kameramana, režiséra, scénáristu, vysokoškolského pedagoga a držitele několika českých lvů, Nicméně dnes je pozván jako fotograf Hojardo. Dobrý den se říká tady ve já sklepení. Myslím, že si můžeme tykat. No, ne, tykat. já jsem řekl dobrý den jako těm lidem, kteří to poslouchají. Ty určitě budou víc než dva, takže jako vlastně to už je množný číslo. Ale tobě říkám dobrý den, ahoj, Maša. A fotograf Ivan Pinkava, rovněž vysokoškolský pedagog, zakladatel Pražského domu fotografie, jehož výstava Heroes v Pražském Rodolfínu v roce 2004 ohromila jak odbornou, tak laickou veřejnost. Ahoj Ivane. Ahoj, taky zdravím. Puh. Tak Ivane, jak na tebe zapůsobila Seránova výstava v Praze? Oslovila tě, nacházíš v jeho díle styčné body se svojí vlastní tvorbou, například v odkazech na křesťanskou ikonografii. Seráno podotkl, že vnímá sám sebe jako výtvarníka s fotoaparátem, nikoliv jako fotografa. Vnímáš sebe podobně? Doblo. Já se nazývám fotografem, protože přeci jenom dělám čistou fotografii a přišlo mě hloupí se přeměnovávat na vizuální umělce, jak všichni udělali teď poslední dobou. Takže to vlastně jakoby neřeším, jo? ale uvědomuju si, že trošku stojím mimo prout jakoby takové té klasické fotografie, tak, jak je fotografie vnímána dokonce to, co, to, to, co je podstatou fotografie, trošku právě tím, že ji vlastně jakoby uměle vytvářím. A co se ráno, jak k máš vztah? Ten se ráno je pro mě zvláštní. Já jsem nebyl překvapený tou výstavou, já musím říct, protože já se rána znám vlastně skoro od jeho jako počátku. Přes chodu okolností já jsem ho poprvé viděl někdy v tuším 91. roce v New Yorku, kde měl výstavu v St. John Divine v New Yorkské katedrále. A tehdy mě ta výstava opravdu hodně dostala a dokonce jsem ho chtěl přivést do Prahy, což teda tehdy byla veliká chyba, že jsem se v tom neangažoval víc, protože tehdy by to bylo docela šlo asi ještě jednoduše. Pak se stalo už takovou vlastně velkou hvězdou po těch skandálech, co s ním začaly. Tak tím jsem vlastně jako odpověděl, že k určitým věcem mám určitou fascinaci. Dobře, Děkuju. A Jaroslave, ty nepracuješ s komponovanou fotografií, pokud vím. Jak tebe oslovila Seránová výstava? Je něco, co tě může na jeho tvorbě inspirovat? Seránová tvorba. Seránová výstava mě... Já jsem si z ní vzal asi trošičku něco jiného, protože já jsem samozřejmě přítomnost Serána využil k tomu, že jsem ho fotil. Takže jsem vyfotil spoustu filmů, protože stále fotografů teda na, na, na film, na černobílej film, takže se Seránem já jsem dokonce potom byl ještě v Kostici u Kutné hory takže jsem ho neustále obtěžoval, vzniklo, teda vznikla řada fotek, které se dokonce budou i v tom katalogu, který teď vznikne. Takže pro mě ta výstava byla velmi důležitá, přesně jsem se setkal s člověkem, kterýho jsem neúplně znal. Viděl jsem pár jeho fotek, které se mě nesmírně líbily. A když jsem poznal jeho osobně, tak mně došlo, že to je jako strašně milý, bezprostřední člověk, je s ním vlastně sranda a to dílo najednou se od něj trošičku odpojilo. Od té jeho osobnosti, tak jako pro, pro lajka. I když vlastně díky tomu nadhledu, který on má, tak asi je možný, aby přesně dělal ty věci, které dělá, aby zvětšoval pohlednice, které jsou drastické, které, které vypovídají něco teda o, pro následování určitý skupiny lidí, teda v jinou skupinou lidí, což v současné době teda je jako nesmírně aktuální téma. A když bych asi měl říct, jestli se mě, nebo co se mi tam líbilo, tak tam vlastně mě nejvíc nejbližší ty, ty fotografie pro mě byly ty, které se týkají něčeho částečně abstraktního, to byly takové ty jenom tekutiny, které možná které vlastně v podstatě byly jenom jako daný k sobě e, barevností a teprve, když jsem se dozvěděl, co, co doopravdy znamenají, tak e, vlastně mě to ani tak nevím, jestli to bylo něco, čím ta fotografie byla pro mě jako zajímavější nebo méně zajímavá, ale ten minimalismus právě v tom, že se dá krev k mlíku a jsou z toho teda dvě, dvě poloviny, jední fotografie jako červená a bílá, mně připadalo strašně zajímavý. Jako se ráno měl to, co zmínil Ivan, jako ta jeho popularita, nebo teda ta, ta, ta vznikla asi na základě teda Krista ponořenýho do moči. A já vlastně nemám rád takový ty atrakce. To, to vlastně mě nechalo velmi chladným, protože to je jako jasná provokace, ale to, v čem jsem viděl jeho význam, je právě v té jednoduchosti, v tom, že najednou ta zvětšená třeba eh, pohlednice, ne fotografie, ale pohlednice eh, černorských žen zbírající bavlnu. Když eh, si tu pohlednici zvětšíme vidíme tam výrazy těch, eh, těch osob, jednotlivých, tak z toho mrazí, protože když tu pohlednici vezmeme do ruky, tak vlastně se z toho stává taková konzumní věc, která jako projde, projde poštou, projde rukama a někde skončí. Ale v okamžiku, kdy se z toho stane dvoumetrová zvětšina, nevím, jestli jsou dvoumetrový, možná, že nejsou, ale to nejpodstatný, tak najednou vidíte ty, ty tváře najednou jako jsou před váma, nejednou najednou jsou současný, najednou jako mají nějaký apel, který takhle vůbec nebyl, nebyl myšlený, ale najednou se jim stál a to se mě na tom strašně líbilo. Vlastně ty nejbanálnější věci, které tam ten ráno má, tak mě připadá jako nejdůležitější vůbec proto vnímat jeho výstavu. A taky to, jak on říká, že není fotografie umělec, tak si myslím, že to je důležitý. Když jsem viděl právě ten jeho celek, který se týká teda toho, toho otrokářství, který v Americe teda byla, kterýmu teda on vlastně v té Americe je velmi nepopulární nebo v podstatě takový jako na, na okraj zájmu, protože samozřejmě to je jako velmi protiamerický. Sám nejsem protiamerický, ale je to šití do vlastních řad to mě připadá jako hrozně důležitý. Myslím si, že bychom takovouhle provokaci tady taky měli mít a takhle jako dobrou, takhle důležitou, takhle jako zásadní a ten koncept celé té výstavy mě jako právě velmi, velmi ohromil. Ty jednotlivé fotografie z těch různých cyklů až tak úplně ne. Ale opravdu to, co on říká, že je umělec a že ten celý komplex té výstavy nebo teda toho jedné série a ten kontext byl pro mě jako velmi zajímavý. Takže v zásadě, jestli to chápu dobře, tak tě hodně oslovilo to, jak se se ráno vyjadřuje k těm otázkám současné společnosti, kdy mluví teda o rase, chudobě, nějaký sociální nespravedlnosti, náboženství, sexu. Je ale pravda, že se ráno to dělá často velmi kontroverzním, šokujícím způsobem, drsným, má tu touhu vyvolat uh, diskuzi. Teď jsi zmínil, že by něco takového mělo i zde u nás možná být. Tak uh, nikdy jsi nad tím přemýšlel, že bys chtěl tímhle způsobem provokovat nebo alespoň se vyjadřovat k těm současným, současným problémům? Je to něco, co ty sám řešíš? To slovo provokativní mě připadá vlastně trošičku... Já nevím, jestli je vlastně na místě v okamžiku, kdy se díváme na to, jak jsou rozstřílený domy v Izraeli, jak, jak jsou napadaný lidi na festivalu, kdy se chtějí bavit a tam přijdou nějaký hajzlové, který jako je, je, chtějí likvidovat, kdy Ukrajinci jako zakoušejí teda jako neskutečný, neskutečný jako zátěže, který se týkají vůbec jako Existence, Moj, existence ano, ano, děkuji. Existence. A, a v, takže já mám pocit, že vlastně provokace už, slovo provokace neexistuje. Jako, hmm. Když jak si pře, v 60. letech se jedna japonská umělkyně uh, vysrala na, na plátno, tak uh, tím vlastně ta provokace jako taková vlastně už skončila. Hmm. A teď už se dostáváme do toho, že provokace vlastně neexistuje, protože uh, když jsme se nepoučili teda z druhé světové války a dělá se. To tež, ještě jako mnohem brutálnějším způsobem, tak si myslím, že provokace už je jenom taková jako kašírka. A to, že, promiň, jestli ty něco, Ivan, chce říct, já, já nechci to, ale to, co, to, co třeba tam má Serano, jak tam má ty uh, různě obnažený lidi, kteří třeba nejsou úplně uh, pohlavně vymezený, mě to vlastně nepřekvapuje. Mně připadá, že vlastně. To nešokuje. No, v žádném případě to ne. nešokuje. Ne. Je to jenom jako dokumentace toho, co je, co, co se stalo. Jako může nás šokovat to, že že opravdu jako někde je to už jako naturalisticky zobrazený. Ale kam až to půjde, já se toho bojím, kam až to půjde. A při, při aktualizaci teda umělé inteligence, no tak to už jako mám pocit, že, že už jsme úplně na konci teda civilizace. A... Já jsem chtěl jenom k tomu říct, že Jaroslav jednak otevřel řadu témat, který mě vlastně hodně zajímají. Jednak vlastně bych chtěl říct, že mám hrozně podobný pocit z té výstavy, že řada věcí mě přišla vlastně jakoby, že i hodně ze stádla. Jsou to zrovna tyhle věci, které jsou postavené na takovém pro mě trošku jako třeba té prvoplánové provokaci, ale zrovna třeba ty první fotky s tou močí, který Jaroslav zmiňoval, tak je zvláštní, že oni tehdy vyvolali, že ten velký skandál v Americe, tím on se stal hodně slavným. Ale já, když jsem je viděl poprvé, tak mě vůbec nepřišli provokativní. Jo? Ono to je otázka interpretace, a já jsem to vnímal právě, že on tam pracuje s nějakou vyprázněností náboženství, jak je zacházeno s těmi s symboly. Ale samozřejmě je problém té konzumní společnosti, která ráda tu věc automaticky čte tím naším klíčem, že to je provokace. Jo, a, a ho vlastně pak postavilo jako by mimo hru v řadě galerii nebo dostal se do mnoha problémů, ale já jsem to vlastně vnímal přesně obráceně, jako vlastně velmi kritickou věc, která se vymezuje k tomu, že vlastně vůbec se nechodí po podstatě věcí. Tak. A mimochodem to je zajímavé, že jste otevřela to téma toho Seráhna, protože já jsem byl v září v Ghaně kde jsem měl nějaký workshopy a když jsem potom byl na téhle výstavě, tak jsem jednomu klukovi, s kterým jsem se tam zkamarádil trochu, tak jsem mu poslal fotky z téhle výstavy, protože mě vlastně zajímalo, jak on na to bude reagovat. A on okamžitě mě napsal, že to je strašně rasistický. A já jsem mu říkal, ne, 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 ta výstava je proti rasismu zcela jednoznačně. To je naopak s tím, on šel s kůž, kůží na trh. A tam jsem si vlastně uvědomil, jak ten kulturní kontext, jak je odlišný, jak je nepřenositelný, jak prostě tato společnost už umí číst úplně přes jiný kódování věci. A když to přinesete tam, tak on reagoval, to je přímo návod, jak to dělat. A já jsem říkal, ne, to není, to je prostě nepřijatelný a musela jsem ho vlastně obhajovat v očích kluka, který je nějaký fotograf, nepoučený, začínající, ale přeci jenom, ale je to prostě nepřenositelný. Hmm. Je ještě, jak, jak, se o tom bavíme, vlastně mě napadlo, co vlastně by v současné době ještě mohla být provokace. Jo? A to jediný, co by mohlo být provokativní v tom jako zásadním slova smyslu, by bylo eh, nějaký nějakým Působem zrušení, zrušení úcty nebo etiky vůči náboženským symbolům. Já mám pocit, že už nic jiného není, že provokace je spálit Korán a udělat z toho záznam nebo pověsit Krista v hlavou dolů. Možná jsme všichni společně viděli tu performance na zahájení výstavy v DOXu, která byla poměrně radikální. Byla radikální. Ale už... Byl bylo to takový, jakože dobrý, no. Dobrý, no, tak jo. Hodně jsem si to vyfotil. A když jsem se na to díval, tak je to vlastně takový, jako normálka. Jako, jo, propichování penisu e, se stékající krvi na, na dvě e, polonahý, nebo jako vlastně nahý, jako asi, asi se dá říct nahý, modelky v propíchnutí teda kůže na, na, na žebrech a potom hraní teda na, na, na strunu, která tam na tom byla zavěšena. Jako ten body art jako dostoupil když už známe Abakanovič, která udělala vlastně performance, že teda dala k dispozici sama sebe. Včetně nabitého revolveru, revolveru, až teda lidi budou mít chuť jí zastřelit, tak hmm. to můžou udělat, což se téměř vlastně stalo. Mně napadá ještě k té provokaci, že to možná taky souvisí se zemí, v který to děláš, jo. To, že, a teď nemyslím jenom teda jako ten jako kulturní odlišný kontext, ale že když to děláš v zemi, která je velmocí a děláš to proti třeba politickému governmentu, tak tam velmi snadno se dostaneš do té situace, kdy můžeš být provokativním, jo? když řeknu Rusko, ale zrovna tak vlastně můžeš říct i tu Ameriku, jo? protože vidíš, jak v té Americe tam vlastně pořád vznikají nějaké konflikty, žaloby a tak dál. Ale v Evropě mně přijde, že tam ani ten náboženský kontext, pokud teda není proti odlišnímu náboženství, než je křesťanství, tak vlastně tam už nic provokativního neuděláš, protože za A všechno bylo. A vlastně celá Evropa je v tomhle už tak jako, nechci říct liberální, ale tak vyprázdněná, že se nedokáže vlastně ozvat proto, aby vůbec hájila svoje vlastní kořeny. Jo, protože je ani neumíme pojmenovat a příliš se bojíme je vůbec nazvat, že to jsou křesťanský kořeny. Jo, prostě to je tabu, o tom se nemluví, protože jsme v liberální společnosti. A tím pádem ta provokace jakoby ani jako nevzniká a já teda ani nejsem teda moc příznivec jakoby uměl, um, v umění dělání jakoby provokací, mi to přijde, že to je někdy trošku laciný téma. A to, co si přesně zmiňoval na pozadí Ukrajiny nebo teď Izraele, tak si říkám do háje, kde je teda teď ta nejmladší generace, která jako se pořád prezentuje, že Velmi uh, angažovaná, uh, aktivistická a řeší vlastně podle mě opravdu momentálně pseudoproblémy na pozadí toho, co se děje. Jo? Protože teď bych teda chtěl vidět nějakou skutečnou angažovanost koho jiného než mladé generace. A místo toho uh, hrozně často to je patlání se v nějakých osobních uh, jako pseudotraumatech. Jo? Když to uh, vědomě trošku schodím a možná to ani neskazuju, prostě to tak je. Jo, ale mě je teda v umění strašně nepříjemný uh, kontext jakýkoliv náboženské uh, provokace. Já si myslím, že to je tak uh, jakoby citlivá věc, že tam by měl být člověk strašně strašně uh, pozorný a vnímavý, a zvlášť když má jako vědomí toho, že je teda z té liberální Evropy. Tak o to by měl být jakoby vzdělanější a vnímavější a chápat, že prostě by měla respektovat každého jednotlivce v tom, že on má právo na nějaký svý náboženský vyznání a že to je velmi citlivá věc. Čímž nemyslím, že člověk nemá hájit nějaké naše hodnoty. Já bych ještě jednu otázku k tomu Seránovi. Trošku bych to vrátila vlastně do té umělecké problematiky. Seráno otevřeně mluví o kráse, tak, což je pojem, který mi přijde, že ze současných diskuzí o umění téměř vymizel. Přičím se ráno hledá tu krásu tam, kde by často jiní nehledali, v těch nepříjemných odpudivých věcech právě třeba i shledává teda v té moči tu krásu nebo v těch mrtvolách z Márnice. Jsem se chtěla zeptat, Ivane, co pro tebe znamená krása a jestli to je pojem, který, se kterým myslíš, že je ještě třeba počítat. Jo, já se k tomu veřejně i hlasím. Už na řadě nějakých přednášek nebo koment koment komentovek Uh, jsem uh, to zmiňoval, že uh, krása je něco, co dokáže věci omilostňovat. Zkudou konností teď nedávno mě vyšel nějaký velký rozhovor, uh, kde hlavní headline byl, že krása je zachvění srdce. Uh. Je to přesně jak říká, že je to jakoby zvláštně tabuizovaný, protože ono je to pojem, který se velmi snadno ironizuje, velmi snadno vás někdo skýče, když budete chtít pracovat s krásou a s pojmem krásy. Ale to vzdání se toho vůbec pracovat s tímhle pojmem, přitom existuje jakýsi koncenzus o tom, co je krása. Přestože to neumíme uh, definovat, protože každá definice se dá uh, taky vyvrátit nebo nějak spochybnit, tak věřím, že určitý konsenzus existuje. A to vzdání se toho je pro mě určitý znak nějaký nesvobody, jo? protože na jednu stranu se tváříme, že uh, kde jinde než v umění by měla být uh, téměř absolutní svoboda, s čímž teda já trochu nesouhlasím. Uh, ale že by to měl být svobodný prostor a ve výsledku mám pocit, že zrovna v umění začíná být strašně mnoho věcí hrozně nesvobodných, což je uh, taky ukázka nějakého jako úpadku téhle doby, která uh, Vlastně pokriticky se tváří, jak je svobody myslná, ale v zásadě vás velmi přesně limituje, uh, co uh, ti uh, vykám, omlouvám <laughs> se, uh, která tě velmi uh, limituje, v tom, co smíš ještě a co už je jakoby tabu, nebo co je, se nehodí do současného umění. Co si myslím, že je úplně nesmysl. Hmm. Já jsem si teď, jak to říká Ivan, tak jsem si vzpomněl na Adrianu Šimotovou, ze kterou jsem teda jako dlouhý leta byl jako opravdu velký přítel nebo osobní přítel. A ta vlastně v tom měla takovou docela zajímavou poznámku, že krása jako termín, nebo láska, nebo prsa, nebo srdce, že jsou to v podstatě takový zprostý termíny, který v současné době už se nehodí používat. Že už jsme jakoby za nima, ale přitom se neustále k něm obracíme. Že se stydíme za to je použít, že se stydíme za to s nima pracovat, ale chceme, aby nám byli velmi blízký nám osobně. A to souvisí i s tím, co říkal Ivan, že ta doba současná je tak povrchní, že i slovo krása je pro nás něco, co se jako neodvažujeme říkat. A speciálně v umění, že se za to trošičku stydíme, jestli teda to umění má být krásný. A pro každého je vlastně krásný něco jiného. Nějak jinak, jako pro někoho můžou být krásný jeleni v zarozbřesku. A pro někoho může být krásný teda serano s kristem v moči ta krása Takže je... Paradoxně se z toho stává tabuizované, slovo víc než z těch třeba opravdu z prostých slov. Přesně tak. Jako ty se stali součástí našeho života, zatímco tohle to je něco, co je jakoby za náma, že se za to stydíme, protože nejsme dostatečně silní, dostatečně emancipovaný a jako to odhalovalo trošičku víc z, naši, z našeho nitra. Jo, že bychom o to byli slabší. No nebyli o to, by jsme byli naopak silnější. A u té Adriany se to teda potkává zajména, protože jako speciálně v nějakým způsobem ty, ty frotáže na nahých na, na tělech, ostatně třeba na, na jejím těle, byly naprosto běžnou součástí teda její práce a jsou to krásné práce, kdy ona teda s tímhle tím termínem pracovala jako naprosto záměrně a taky se nikdy nestyděla za to, že je žena. <laughs> Což je další aspekt teda z teda té současné povrchní eh, společnosti, která jenom jako je aktivistická, ale přitom vlastně není ochotná jako mít vůči něčemu respekt. To hmm. je hezký, že změníš tu Adrienu, protože skoro okolností eh, jsem se s Adrianou eh, taky osobně znal. A vlastně ona byla někde úplně u počátku mý práce, protože jsem se s ní seznámil akorát, když jsem končil střední školu a nějak jsem si vydobil takový postavení, že jsem k ní mohl chodit na návštěvy. A fakt to bylo jako pro mě v té době zjevení. Jo. Mimo jiný i to, jak prostě odlišná diskuze probíhala. Hmm. Mám pocit v té umělecké společnosti tehdy a teď. Prostě, protože to byla doba, která vůbec nebyla spojená s nějakým obchodováním s penězma a opravdu to byl prostor pro diskuze o umění. Hmm. A jenom ještě obloukem k těm pojmům krásy a tak všech těchto věcí okolo. Ono totiž to je vlastně jakoby strašně riskantní téma. V momentě, kdy s tím člověk začne pracovat, tak je to hrozně křehký a je velmi snadno člověk jakoby napadnutelný. A ono je vlastně strašně snadný pracovat s ironií za ironii se dá schovat téměř cokoliv a je to hrozně dobrý alibi. A mně to přijde, že to je strašně snadný způsob, jo. A je mně blížší i to, že třeba někdo uh, může třeba se dotknout nějakého i itíče uh, i za cenu tohohle rizika, uh, že s tím pracuje, protože to riziko je pro mě důležitější moment, než to, že uh, jedu na jistotu skrze ironii. Hm. Hm. To hlasne. Tam, to, to, bych jako tohle, co říkal Ivan teďko, tak já bych teda i podpořil jednou výstavu, která je teďko v DSC. To je jednoho německého uh, malíře. Eder, myslím. Martina Edera, který s tím letím pracuje teda naprosto záměrně. A tam člověk může být na rozpadcích, ne. jestli ještě jo, anebo už ne. Mám přesně tento pocit. Jo, a to je na tom hrozně zajímavý, A pak ještě, teda, ještě zase, to je hezký, jak, jak Ivan tady jako vytahuje různé věci ze šuplíku, že to, že zmínil Adrianu, že se s ní setkal po střední škole. Já jsem se s těma lidma znal s velkou řadou právě těchto těch umělců, kteří nesměli vystavovat. Byl Adriana Kolíbal, Malich, Grigar, všichni tyhle ty lidi, protože oni tvořili, protože to nedělali pro peníze, dělali to, protože musí. A vlastně nikdo z nich asi nebyl ochotný pojmenovat to svý dílo jakože je krásný. A teď přicházíme na to, že je krásný v tom pravém slova smyslu. Ať je to Adriana, nebo je to Malich. Ta krása je jako zakletá uvnitř. Ta krása je to, co nejsme schopní ani pojmenovat, ale co jsme schopní vnímat, nebo dotknout se toho v tom v ty tom, v tom, v tom, v naší empatie, teda sdílení, teda pocitu z toho díla, jako v té invenci, která z toho vyzařuje. A to je podle mě teda ta pravá krása, která je součástí umění. Jako, nechci říkat ani výtvarný, jo, protože jako ta, to, co je vlastně výtvarný umění, už jako je dávno asi smazaný a už se to nikdy nevrátí, protože je možný cokoliv, kdykoliv, jakkoliv. Ale to, jestli je to krásný, my ani nepřijdeme na to, jestli se to dá takhle označit teď, ale až... Ani jak nemusíme označovat... Nemusíme, a cítíme, to bude až za že... leta, jako hmm. když vzpomenu teda Viktora Pivovarová, tak některé věci by se asi nedaly označit jako krásný. Ale jsou nesmírně silný a to, jestli jsou eticky pro mě důležitý a vlastně v tom okamžiku jsou krásný, tak to já přijdu na to až teprve, když se od nich začnu jako odpoutávat a zůstanou mi nějakým způsobem v hlavě. A to je podle mě ta zásadní krása, která který, který bychom si měli vážit. Takže tam hraje vlastně důležitou roli i ten čas. No ten čas je zásadní, protože nemůžeme posuzovat hodnotu výtvarného díla v době, kdy je vytvořená, protože se posuzuje podle kritérií té doby. Ale ty kritéria té doby vůbec nejsou důležitý, protože spousta těch aspektů pro hodnocení je třeba komerčních. A když Ivan říkal, promiň, že se, já už vím, že se nevěděl, <laughs> ale ty Adriany, nebo těch lidí, co jsem vymenoval, tak hodnota těch věcí jako přichází třeba až teď, což je po 40-50 letech. Jsou fantastické no. a jsou v pravě slova smyslu krásné. vlastně vystoupí neuvěřitelně a ne, vedle to, jiných to je věcí. Zjevení, to je zjevení. No. Promíň, já, jsem tě Ale, já si myslím, že uh, možná bych lehce oponoval jo, v tom, že si myslím, že uh, můžeme to hodnotit i teď, jo, protože si myslím, že některé věci jsou tak jednoznačně jako vystupující jo, z toho průměru. Samozřejmě je to s rizikem, že se můžeme mílit, protože Jasi. člověk viděl, už zažil spoustu těch, tak, tak, jako těch hvězd za život a po desíti letech vůbec nevíme, že žili. Jo. Ale uh, pak jsou věci, kde opravdu to zjevení hmm. jakoby uh, je markantní. A jasně, uh, často osvědčí, jo, ale je fakt, že ta krása, a na to se dá skoro vždycky spolehnout, jo, že by měla vycházet z toho, že to je opravdu duchovní úsilí. Protože si vidím jako velký problém u mnoha umělců nebo věcí, které v umění vznikají, tak je to pro mě to, že strašně mnoho věcí se už teď fakt vyrábí jako věci, jo? že se dělají prostě, že umělec má pocit, že musí produkovat. Opravdu schválně říkám to slovo produkovat, protože u řady věcí to je nic než produkce. Jo, objeví se jeden uh, nějaký uh, jeden námět, hurá, konečně mám námět a teď ho prostě prostě mám, uh, co to jde, udělám z toho prostě 50 kusů a tohle to vlastně si pamatuju z mnoha, s tou Adrianou, kdy jsem se setkal, tak moje první setkání bylo, že shodou okolností tam byl kolíbal a zemina, jo, a tak to bylo jako prostě, já jsem přišel z venkova jako takový buránek a člověk vstoupí rovnou do takovéhle společnosti tak jsem tam tak jako němně seděla, a poslouchal. A to je prostě úplně jako jiný princip umění, který ty lidi prožívali, jak k tomu přistupovali, než to, že prostě produkuju, protože prostě na mě už čeká jako... Trh si žádá. Trh si žádá, přesně. Hmm. No, mě by i vlastně hrozně zajímalo, jak vzniká ta komponovaná fotografie, jak Ivane pracuješ, jak, co je vlastně první impuls k tomu vytvoření nebo začátku práce na nějakém cyklu? Jestli to je to téma, které chceš sdělit a pak teda hledáš modely, předměty, aranžuješ a jak vůbec dlouho vzniká třeba jedna ta komponovaná fotografie? Já myslím, že tak, jak jsi to vyjmenovala, tak že to je možná nějaký způsob, kterým jsem pracoval dřív a od kterého jsem se potom nějak jakoby trošku uh, osvobodil, protože jsem... Uh, On je vlastně příliš racionální, tenhle způsob. Jo. A já vždycky říkám, že ono skoro každý uh, umělec nebo kdo něco dělá s uměním, tak ono v tom je uh, nějaká strašně velká míra nesvobody, že člověk má nějakou fascinaci pro něco, kterou vlastně neovládá, která ovládá jeho. A to jsou prostě nějaký momenty, na který člověk sepne nebo podněty a uvědomí si, že s nima chce pracovat. A já vždycky říkám, že s můj způsob práce, protože to samotné vyfocení, to je opravdu jako vlastně velmi krátký moment, jo, ale důležitý... to fotí strašně krátkým časem, já jsem si to všim. <laughs> ale důležit... to není pravda vždycky. <laughs> ale že pro mě je ta důležitá nějaká sedimentace nějakých věcí, které si jako ukládám do nějakých poznámek, do hlavy vizuálně a pak dochází k nějakému jakoby, uh, propojení všech těch věcí a um, ideálně, když potom dojde k takovému tomu jakoby zkratu, kdy se ty věci potkají a člověk najednou uh, vlastně, nebo já teda velmi intuitivně najednou uh, mám pocit, že teď to je ono. Přesně, ale to se děje teda až při tom fotografování. Já Na jednu stranu jsem jako vždycky na focení, že mám nějakou představu, co chci, někdy tam jsou i nějaký skicky, vždycky tam je spousta poznámek, ale až při tom fotografování se děje nějaký okamžik, kdy se to jakoby samo urve od toho mýho jako racionálního vědění a jde to nějakou vlastní cestou. Nastupují tam jiné kanály. Ano, a tam je ale zajímavý, že se mě pak setká několik námětů, z kterých mělo vzniknout několik fotek a ona mě z toho vyleze ta jedna. Jo, což mě mrzí, že jsem přišel o ty ostatní, <laughs> ale vlastně právě ten, ten zkrat prostě to jakoby to syntetizuje. Jo. A tam já vlastně mám většinou takový to skutečný vysvětlení té věci ho vlastně dneska spíš dělám dodatečně pro sebe, že si to potřebuju kvůli tomu, abych se třeba někam posunul, pak nějak pro sebe zracionalizovat nebo vysvětlit, zinterpretovat, lepší slovo ale jsem jakoby otevřený k tomu, že tam budou nějaký vrstvy, které já třeba sám úplně nerozumím. Ale velmi přesně vím, že něco nechci. Jo. A něco chci, to je spíš důležitější. Takže vlastně pracuješ se vším, jak s racionalitou, s intuicí, jo, tak i s nějakou postinterpretací. A to si myslím, že zrovna fotka je právě médium, která asi mnohem víc třeba než malba pracuje i s tou racionalitou, nebo kamera, to je to samý, protože pořád se vlastně na to koukáme i z pozice toho diváka. Už jen proto, že musíme ovárat tu techniku, protože tam prostě jedno špatné pootočení knoflíku nebo něco všechno zničí. Jo? A ta věc nejde vrátit nikdy. Jo? To, ten malíč je v tomhle neskonale svobodnější. No a jak pracuješ, Jaroslave, ty? Co je pro tebe ten nejdůležitější impuls k tomu, aby si zmáčkl spolu? Zaujíme tě nějaká osobnost, světlo, prostředí, nafotíš mnoho záběru a pak vybíráš ten nejlepší podobně jako tedy Marcel Duchamp, když si vybral sušičku ve vetešnictví a vlastně ten umělecký akt je v tom výběru. No já jsem se toho, otázky trošičku bál, jo, protože Přestože jsem kameraman, asi jsem velice docela jako úspěšný kameraman, opustil jsem to, tak to, co mě z toho, a přesto tu kameru mám teda jako nesmírně rád a vážím si toho mýho vzdělání, tak jsem někdy od 70. let, konce 70. let jsem začal fotografovat ty ateliéry, ty výtvarné umělce. A tam se chovám teda naprosto zásadně jinak než Ivan, kdy vlastně mě vůbec nevadí, já jsem takový jako amatér, jako těžký amatér. Fotím na film, nechci vidět, co jsem vyfotil, chci se na to podívat až teprve v okamžiku, kdy teda mám kontakty, který si nedělám já, mám na to skvělého laboranta. A tam teprve zjišťu, jestli se mě podařilo toho člověka, kterého jsem chtěl vyfotit, jestli to je on. Takže já toho strašně vyfotím. Jako snažím se nějakým způsobem Nějakým způsobem e, provokovat, ale e, provokace, to je slovo provokace, jsem teď vymyslel, e, provokovat náhodu, ale samozřejmě, že to není jenom náhoda, že, že vím třeba, kam se postavit, aby, abych tomu šel naproti. E, dokonce, e, dokonce mám rád technické chyby. Vůbec mě nevadí, teda rozmazané obrázky, které na tom filmu jsou jinak rozmazané, než by byly na digitálním záznamu. A teprve až to vidím, jak, jak se to obtisklo do toho papíru, tak teprve tam se rozmýšlím, jestli jsem se strefil nebo ne. Já vlastně ty okamžiky, okamžiky té podoby kradu. Ivan je, je, jako pečlivě připravuje. Já se snažím je ukrást. Já jsem dokonce, když jsem fotil Ivana, tak pořád mě z toho vycházela taková jako konvenční fotka. Jo. Seděli jsme proti sobě a já si říkám, no to je vlastně takový jako Promiň, no, I to neví, já jsem mu to jako neříkal předtím, ale tu fotku jsem mu před chvílí ukázal. Je celá pěkně rozmazaná, je to jako vůči jeho práci, je to možná taková jako trošku škodolibost. Ale není takhle míněná samozřejmě. Ale ne, pořád jsem, jako nechtěl jsem udělat tu fotku do občanky. A přitom mě teďko čím dál tím jí zajímají ty, ty lidi jako takový. Ten ateliér samozřejmě taky, to, to, bylo předtím taková etapa, ale teďko spíš ty lidi, ty duše, ty, ty výrazy, to, nějaký ten, ten stav toho člověka. A, a někdy to dělám, že když vlastně ty podmínky jsou takové jako ideální, že vlastně to záměrně zničím, takže jak tam Ivan seděl, tak jsem si dal schválně dlouhý čas, aby to bylo takový jako ro rozechvělý, protože je, ta určitá to, co s, a teďko tady jako doufám, že nebudu říkat něco, co jako vlastně Ivan ani se tak necítí, ale já to tak vnímám, že vlastně si Ivana vyzařuje jako strašně silná energie, která je něčím iracionální a právě proto ty jeho fotky tak velmi silně působí, protože to, co on před chvílí říkal, že má připravený čtyři motivy a z toho vyjde jeden kompilát, tak tohle, tohle to, tahle ta rezonance, která na mě z něj nějak jako doléhá, nebo to, tak mně připadá, že tenhle ten rozklepaný jeho portrét o něm vypovídá jako víc, než když by to byla faktická fotka, která mě vlastně vůbec nebaví. Taky hmm. mě nebaví, když ty fotky jsou potexponované a jako snažím se potom z toho jako vydolovat, co to jde, protože najednou to odpovídá autenticitě toho člověka, autenticitě toho, toho okamžiku a, a jako možná i té osobnosti daleko víc, než když je to... Já bych aranžovat neuměl protože bych se s, nima, s těma lidma nedokázal, nedokázal domluvit a vlastně by mě to ani nebavilo. Taky jsem se o to několikrát pokusil a vždycky to byla naprostá blbost, protože ty lidi byli tuhý nebo já jsem byl jak, jak idiot. Ale když se přizpůsobím těma, těm podmínkám, mě třeba vůbec nevadí fotit do dvoustovkou z ruky a, a mít tam vteřinovou expozici. Jo. Protože najednou i ten pohyb, to rozmazání, Vypovídá o tom člověku daleko víc, než když je to racionálně faktografický záznam teda toho, toho člověka, protože ten mě vlastně najednou nic neříká. Ale to neznamená, že to tak nemůže být. Jakdy se to podaří? Já musím říct, že mě se strašně dotkla fotografie tvoje zachycující poslední setkání Jitky Válové právě s Adrianou Šimotou. Mm -hmm. Se k ní vlastně vracíme. Pro mě je to přesně to zachycení e, mimořádně silného okamžiku. A kladla jsem si právě tu otázku, jestli to je náhoda, jestli prostě stojíš ve správnou chvíli na správném e, místě, anebo jestli se jedná o to, že se v určitou chvíli protne nějaký tvůj mentální obraz setkání jako takového to, té síly s tím, co najednou vidíš před sebou a že to je to, co dělá tu fotografii takhle silnou, že tedy vlastně slovy fotografa Ensla Edemse, že obraz musí existovat ve fotografově mysli dříve, než, spoušť cvakne. Jestli to je tenhle způsob. Je to asi všechno dohromady. Řekl bych, že je to všechno dohromady, protože tím, že jako opravdu mám určitý zkušenosti, taky už no taky už, jako už, to rodné číslo je takový jako poměrně nízký, tak asi vím, kam se i při tom jakoby náhodným, mm. ale nikoli v nahodilým způsobu fotografování postavit, tak abych se mohl pokusit o to, co si zaznamenat, co bude mít teda nějakou, nějaký smysl. Ale to, jestli se to podaří, no to je ve hvězdách. Mm. Jo, to, to, vlastně, to mě připadá na tom to nejcennější, že vlastně já dopředu nikdy nevím, jestli to tam je, protože eh, nedávno jsem fotil tu Hanslovou Hanzlovou a ona, eh, byl jsem u ní na chalupě a ona říká, tak teď se ti podařilo jako mě, mě odhalit. Když jsem ty fotky viděl, tak vlastně eh, ta, ta dobrá byla úplně jiná, kdy jsem jí odhalil, aniž ona o tom věděla. A to je vlastně no. na tom, co mě láká a to já nevím dopředu, protože ten okamžik je v záležitosti... No. Já nevím, jestli je to okamžiku nebo, nebo něčeho, ale je to kromě Krátka mýho i světla, je to, je to, je to řada je faktorů, který tam fungují. Roli řada faktorů, hmm. jak ta náhoda, intuice, zkušenost. Hmm. Přesně tak. Tak zrovna ta tak. I, I třeba hmm. ta technická chyba, jako moje nejlepší fotka Gerharda Richtera je taková, že je vlastně Gerhard rozmazaný, v jistém smyslu, jako jsou teda ty jeho obrazy, ty ty, hmm. jako, ty, ty figurálně. Hmm. To, no, no, hmm. Přesně tak. Ivanico. Já jsem vlastně chtěl říct, že Maša nás tady vybrala opravdu vlastně jako takový dokonalý opozity, skoro, skoro dá říct, jo. Ale uh, ono to je jenom zdánlivý. Jo, protože uh, i já vlastně pracuji s nějakou chybou, jo, ale je to chyba v tom mém systému, jo, že hmm. najednou se mi hmm. to vymkne z ruku a zafunguje tam ta náhoda. Já samozřejmě trochu závidím uh, Jaroslavovi ten způsob jeho chyb, uh, který mě nejsou umožněný. On možná zase může něco. jo, Ty jsi mi ukradl mě. otázku. Já jsem se chtěla zeptat, <laughs> jestli si navzájem něco závidíte. <laughs> no, já strašně závidím, protože ten způsob, který jsem si vybral, já, je hrozně jako definovaný a poskytuje strašně málo té svobody, kterou já musím nějak hrozně uměle vyvolávat. Jo. A v tom je jakoby jako obrovská past, ale zase za to něco dostávám, že když se to povede, tak to potom třeba nějak funguje. Jo. Ale já jsem chtěl říct k tomu, že mě zrovna třeba ta živá fotka, jako dělá Jaroslav, hrozně svádí k tomu, že si řada lidí říká, no tak tady mu přálo štěstí. Jasně, že mu přálo štěstí. Ale ono, když člověk není připravený a nemá v hlavě ty věci uspořádaný, tak ono to štěstí jako k tobě nedojde, jo. Uh, protože fotí deska jako v podstatě každý. A přesto uh, hmm. se nezdá, že by se zlepšila úroveň fotografie právě naopak a vůbec žádný jako zásadní věci nevznikají. Jo? A prostě, že to je způsob nějakého myšlení, které je vlastně permanentní. Ještě tím víc by řekl u lidí, kteří dělají živou fotku. Jo? Uh, a kdyby tam to permanentní myšlení nebylo, uh, tak když zmiňuješ toho Gerharda Richtera, uh, tak prostě uh, bys neudělal tu rozmazanou fotku, protože nějak tam funguje to podvědomí, hmm. že hmm. už taky víš, koho fotíš. Jo? A nebo uděláš tu rozmazanou fotku, ale rovnou víš, že to je prostě na nic, protože ta prostě neměla být zrovna rozmazaná. že jo. Hmm. A to jsou jako takové ty drobné věci, které se hrozně těžce vysvětlují uh, běžným lidem, kteří o fotografii mají pořád ten pocit, že to je příma koníček. Hmm. Co je to nejdůležitější, co chceš těmi fotografiemi sdělit? Je to ta osobnost? Ta osobnost. Toho, je, to, toho je to ta osobnost, ten okamžik. Ta, ta osobnost. To vlastně ten okamžik není důležitý. Není důležitý, v jakém v jaký, hmm. prostředí se to stalo, ale to, jestli to odpovídá té osobnosti. Taky proto uh, jsem, jako <laughs> příklad, řekl, hmm. že, že, že toho Ivana jsem trošičku jako, udělal úplně obráceně, a tam to byl naprosto jasný záměr, že jsem nechtěl, aby to byla. Uh, Podobenka, která je informativní. Já mám k tomu ještě takovou hmm. poznámku, že to, co říká Jarda, že chce jako nalít podstatu toho člověka, nebo jak jste říkal nějak chytřejší, než to říkám já, ale já myslím, že k tomu ještě patří B, jo? k tomu rozhodnutí, která fotka je dobrá, že to musí být taky otisk sebe sama. A to je vlastně to, co dělá to, co nazvám buď rukopisem nebo něčím, hmm. ale když to totiž není ten otisk mě jako autora, tak ta fotka vlastně může být sama o sobě dobrá a stejně ji zavrhneme, jo. Protože neodpovídá nejen jako představy, nejde jenom o představu, ale my vlastně děláme proto, že něco chceme sdělit sami ze sebe. Hmm. Jo, a částečně ty druhý lidi k tomu, i když fotíme konkrétní lidi, a jsou to jakoby konkrétní bytosti třeba s jejich kariérama, tak nás zajímá jenom nějaký výsek jejich života, který rezonuje s tím, hmm. čím nás fascinuje, už jen tím, že si je vybíráme. Že jo? Já u tebe, Ivane, jako cítím, že pro tebe je hodně důležitá v těch fotografiích tělesnost. A co je to, co ty chceš skrze to tedy sdělit? Je to nějaká bytostná jako zkušenost se světem, jo? Jako, nebo uchop, uchopování světa. Způsob toho, jak o světě přemýšlím, jak ho nahlížím. Jo? Proto někdy to nejsou vlastně až na naprostý výjimky, jakoby portréty konkrétních lidí. Já se většinou snažím, abych fotil s anonymním lidma. poslední dobou ani vůbec neakcentuju obličej, protože mě tolik nezajímá, jo. Teď mám nějakou teda takovou výjimečnou řadu, kde jsem se k obličejům vrátil, ale... No, skoro jsem teda tě, tě chtěl pokárat, že nemluvíš pravdu, no, ne, že ne. jeden obličej od tebe mám. <laughs> to jsem si udělal takový jako trošku návrat právě, kde mě ale vlastně šlo znovu o takový jako vrácení se na jakýsi počátek pro mě té fotky, kdy to byla fascinace tváří. Hmm. A chtěl jsem si to jakoby očistit... O všechny takový ty nánosy, jak to umění, je prostě vrstevnatý, a že znovu si užiju tu určitou slast jenom rozkošetý v tváře, která umí být fascinující. Jo. Ale říkám, je to takový jako paralelní odskok, ale spíš mě zajímá opravdu nějaká jako by ta existenciální, nerad používám to do slovo, hmm. ale je to tak existenciální jako to, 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 situace lidské hmm. bytosti. Hmm jak vnímáte vlastně to, že ten současný svět je úplně zaplaven fotografiemi, které samozřejmě reklamy, ale dnes teda především ty sociální sítě a jestli to vnímáte jako nějaké ohrožení nebo naopak máte možná pocit, že díky té záplavě o to víc vystoupí ta výjimečná, výjimečná fotografie. B je správně. B, to je správně to, jako kdyby jsme šli do knihkupectví a řekli si, Ježíši Kriste, já už v životě nic nikdy nenapíšu, protože tady je takových knížek, ale těch dobrých, těch je tam strašně málo. A já to teda vnímám jako ohrožení, ale ne jako ohrožení sebe, jo, ale uh, v obecní slova smyslu jako civilizační ohrožení. Protože uh, si myslím, že ta banalizace uh, je vlastně tak děsivá. Hm. Tak děsivá a to, co přijde ještě s umělou inteligencí, kdy uh, se ztratí vlastně jakákoliv víra ve věrohodnost čehokoliv hmm, pravděpodobně. Hmm. Jo. To vlastně já mám pocit, že vůbec neumíme dohlídnout ty konce hmm. a jediný čím se uklidňuju, že umění je možná nějaká marginálie v kontextu toho, co se bude dít v souvislosti s obrazem, třeba v politických věcech, s manipulací v politice a to myslím, že může způsobit tu zkázu mnohem dřív, než zkáza umění. Já to vnímám podobně to ohrožení teda, že v zásadě už ten svět vnímáme skrze fotografie, ale fotografie které je velmi upravované a vlastně se jedná o velmi cílenou, cílenou a vlastně snadnou manipulaci s širokou veřejností. Ale to neznamená, že ta fotografie jako taková, o který se tady třeba teď bavíme, že by měla utrpět. To Já si myslím, hmm. že ne, protože ta odpovědnost vůči tomu dílu jako takovému, ta pořád zůstane a není důležité, jestli někdo má v telefonu 10 000 obrázků. Možná, že tam je z toho 50 dobrých, výborných, ale ten člověk je nepozná. Hmm. Neudělá ten výběr. A neudělá ten výběr. Hmm. To je vlastně hodně dobrá poznámka, protože to i občas studentům jsem říkal, nebo když někde mám nějakou dílnu, tak i říkám, že opravdu i úplný diletant může udělat velmi dobrou fotku. Ale to neznamená, že je umělec, protože prostě umění je jiná disciplína, než udělat dobrou fotku. Hmm. A ještě k té manipulaci, já mám vlastně takový jako ten dobrovolný zakázání si té manipulace ve fotografii, jo. Což samozřejmě, kdybych to manipuloval, on to nikdo jako nepozná, jo. Ale já mám Pocit, že to je otázka, kde začnu a kde skončím potom. Hmm. A prostě jsem si rozhodl, že to, co dělám, jako provolní fotografie, takže tam prostě chci mít tu garanci té autentičnosti, že se chovám pořád, jako by to byl analog. Jo, Což sice nikdo jako možná nedocení, ne. ale já věřím, že na té jako nemateriální úrovni, ono to je nakonec je nějak poznat, že tam je nějaká garance, kterou já garantuju nějakou svou poctivostí. Jo. A ono to z toho někudy nakonec vyleze. Jo, já jsem o tom přesvědčený, možná, že to je jako hrozně donkychocký, ale mm, mám to prostě takhle postavený a přímo někdy se to nabízí, protože mám vztek, že jsem tady udělal tohle, co jsem neviděl a ono by to šlo protáhnout s kapalněním, že jo, a trošku upravit a to za chvilku bych pak ještě upravoval tohle, tohle, hmm. tohle a nakonec uh, budu kompletně velži. Hmm. Já bych se ještě na závěr chtěla zeptat, Jaroslav, ty už si to tady nakousl, že se chystá publikace výstava. Nevím, jestli se o ní už může veřejně mluvit, jestli nás pozveš. Je, je to oficiálně, samozřejmě ano, samozřejmě ano. A kde a kdy? Bude v DOXu, bude někdy za rok, bude někdy na podzem. Termín není úplně přesný, ale měla by být opravdu za rok pokud vím, tak už se to klidně dá říkat, protože se na tom pracuje. No budeme se moc těšit na toho Rodoxu. A Ivané, ty na něčem pracuješ, něco se chystá, nebo co je já, teď já aktuálně já, v tvém hledáčku zájmu? Já tím způsobem, že bych dělala něco k něčemu konkrétnímu. Já to vlastně jako takhle jako zakázkově vůbec třeba nějak ani neumím dělat. mi to spíš hrozně zablokuje, ale Vím, že příští rok bych měl mít špálovku a hmm. další rok bych měl mít výstavu v Lounech, což se docela těším Benedikta Rejta, kde to hmm. bude mít s jedním docela hodně zajímavým sochařem. Na to se těším, že by to mohlo skvěle fungovat. Ale já to tak jako před sebou pořád jako lehce a velmi pomalu hernu a sám uvidím vůbec, do jakého tvaru to dám. Zatím ještě vlastně vůbec nevím, se přiznám. Každopádně se budeme moc těšit tak do doxu, do špálovky, tak do Loun. Na závěr bych ještě jednou ráda pozvala posluchače na výstavu New Yorkského fotografa Andrese Serána v doxu, kterou je možné navštívit do 7. ledna. A když už Budete v DOXu, tak ještě zmíním jednu výstavu, která je tedy trošku pro otrlejšího diváka. My jsme tedy zmínili performance, která ji zahajovala, takže se k tomu takto obloukem vracíme. Je to postava britské subkultury, hudebníka, hudebnice, výtvarníka, výtvarnice, genesise Briera P. Oridže, pracující s tématy změny vlastní identity, genderu, fyzického těla. To je v DOXu tedy k vidění do 3. března. Mými dnešními hosty v podcastu nazvaném Aranžma versus náhoda byli fotografové Ivan Pinkava. Moc díky, že jsi přišel. Taky děkuji, Mášel. A Jaroslav Brabec. Tak moc děkuji za milý povídání jako bylo to strašně příjemné a dokonce tady jsme, jsem se dozvěděl o tyvě na spoustu věcí, které já jsem jako nevěděl, takže děkuji za, za, takovýhle výzvědy, bylo to moc fajn, že s nás pozvala. Díky moc. Jsem moc ráda. Takže od mikrofonu z vinternice Vily se loučí Máša Pivovarová. To bylo keců. Ty vole, půl třetí. třetí. Fakt jo. Strašný. <laughs> Chtěla by... bych vám bylo to moc zajímavé. Já jsem se zapomněla toho... podívat na hodinky. Učetí. Ty vole. Tak to by tam měla být nějaká cena co, pro ty, co to poslouchají. Pro To Tohle byl podcast pro otrlého posluchače. Osamocený posluchač. O